Děkuji vám za zapůjčení naší pogotyče a teď vám ukážu, jak na to, abyste si ji co nejvíc užili. Pravidlo číslo 1 je, nezačínáme z dálky s rozeběhem, ale začínáme úplně u pogotyče. Dáme tu nohu nahoru, vyskočím a rovnou skáču. Častá chyba je, že lidi vylezou nahoru a mezi tím někam spadnou. Musíte hned začít skákat. Když už skáču, všimněte si, že při dopadu jsem úplně rovný, v jedné lajně. Nemám vystrčený zadek, nemám předkloněný záda, jsem úplně rovný a při odrazu jdu nahoru. Když už skáču, je důležité, aby ruce byly přilepené do těla. Nikdy je nesmíte dát dopředu, protože pokud je pak pod úhlem, nevyskočí tak vysoko. No a když budete dodržovat tyhle základní pravidla, můžete zkusit i nějaký tričky, případně protočení a další.